A pana pizza, jestem připraven. Doufám, že dobře jsem připraven, je to na každý závod. Já vím, já se vždycky takhle ptám, jenom aby, jestli je pohoda, jestli je klídeček, tratě, jak se vám líbí tratě. Tratě hezký, nejbližší, ale hezký. Fajn, přejeme šťastnou cestu, ať vám vše vyjde, číslo 85.